Dnes tu mám pro vás připraveného dalšího upíra. Tentokrát to nebude upír z Polska, ale budeme se znovu vracet do Maďarska, protože očividně nemám dost těch složitých maďarských názvů a budu se trápit znovu. Dnešním pachatelem je Béla Kiss, nebo také známý pod přezdívkou Upír z Cinkoty. Upřímně ta jeho přezdívka bych neřekla, že je tak úplně zasloužená, protože ten vampirismus je tam velmi okrajově a Bůh ví jestli. Nicméně je to přezdívka, pod kterou můžete Bélu Kisse teoreticky najít. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Dnes tady budeme znovu v Maďarsku a budeme se pohybovat v Budapešti. Momentálně Cinkota je součást Budapeště. Béla Kiss, úplně moc o něm nevíme, co se týče jeho dětství, vyrůstání a zázemí rodinného. Co víme, je, že se narodil 27. července v roce 1877, takže opravdu zase trošičku historičtější případ. Jeho otec byl Maďar János Kiss a jeho matka Rakušanka jménem Verona Varga. Z některých zdrojů jsem se dočetla, že mohl mít teoreticky Béla v dětství nebo v dospívání nelegální vztah se svou matkou, ale brala bych to možná trošičku ne na úplně velkou váhu, nebylo to úplně ve všech zdrojích, jenom někde, byť by to částečně popisovalo, že bylo psychicky trošičku mimo. Od roku 1900 Béla Kiss bydlí právě v městě Cinkota, nedaleko Budapešti, dnes je to součást Budapešti, a věnuje se klempířině. I přesto, že jsem nenašla informaci, zdali byl vyučen jako klempířem, našla jsem potvrzení o tom, že tuto práci vykonával, měl i svou dílnu a byl lidmi oblíben jako šikovný řemeslník. Také co se týče jeho osobnosti, byl velmi oblíbeným sousedem, často pořádal různé menší akce pro sousedy a ačkoliv se sám úplně moc neotvíral ostatním, nikdo na něj nemohl říct nic zlého, spíše naopak. Rád působil jako někdo, kdo je čistý, upravený, na úrovni, údajně byl velmi proaktivní, co se týče sebevyučování, řekněme. Četl hodně knih, prý se zajímal o okultismus, o astrologii a o podobné takové věci. Snažil se mít pokud možno co největší přehled, což je samozřejmě jenom v pořádku, na tom není nic špatného. Co se týče společenského života, Béla byl tedy na jednu stranu uzavřený, na druhou stranu poměrně dost veselý. Na první pohled působil jako člověk, který je rád ve společnosti, ale úplně vám o sobě moc neřekne, jestli víte, co tím myslím, doufám, že to dává trošičku smysl. I co se týče žen, nebyl nějaký extra velký záletník, neměl moc vážných vztahů, až narazil na o 15 let, údajně o 15 let mladší Márii, kterou si po určité době, kdy spolu tady chodili, vzal. Mária s ním ale podle všeho asi nebyla úplně dvakrát spokojená, byť zase ty detaily úplně nemáme. Vzhledem k tomu, že poměrně brzy ho začala podvádět, nejdříve tajně a poté údajně i poměrně dost veřejně, s umělcem jménem Paul Bicari, Béla Kiss samozřejmě nebyl spokojený s chováním své manželky, ale místo toho, aby se s ní rozvedl jako každý normální člověk, najednou v roce 1912 začal svým sousedům říkat, že mu jeho žena utekla právě s Bicarim údajně do Ameriky a že on neví, kam se mu poděla. Což bylo takové trošičku zvláštní, ale v tu chvíli to nikomu nepřišlo něco alarmujícího. Ale Maria i její milenec se brzy znovu objeví na scéně. Béla sice tady nemá svoji manželku, protože mu údajně utekla s milencem, ale má pronajatý dům, o který se musí někdo starat. A Béla se o ní úplně moc starat nechtěl, takže si platil starší dámu, hospodyní paní Jakubecovou, která se mu prostě o ten dům starala, vařila mu, uklízela a podobně. Jakubecová si chvíli po zmizení paní Kisové začala všímat, že se v domě Bély tak nějak jakoby začínají střídat docela dost různých žen. Ať už mladší, starší, vždycky chodí sami a někdy je vídává
domě, někdy je vydává kolem domu, někdy je vydává odejít, někdy je nevydává odejít. Ale řekla bych, že paní Jakubecová prostě má taková starší paní a řekla si, že jí to do toho vůbec nic není. Co dělá její zaměstnavatel je jeho věc a tak to úplně moc nehrotila, nebrala to úplně nějak do detailů. Béla Kiss totiž právě chvíli potom, co mu jeho manželka utekla, se rozhodl, že nezůstane sám a že si podá inzeráty do novinky. Slavné seznamovací inzeráty v novinách, které už tu zazněly mnohokrát. Dřív to tak prostě bylo. Dnes jste na Tinderu a na podobných seznamovacích aplikacích. Dříve se prostě dávaly seznamovací inzeráty do novin. A právě na tyto inzeráty mu odpovídali vdavě chtivé ženy, které chtěly s Bélem začít žít. Takže do Bélova domu dochází pravidelně poměrně dost velké množství žen. Většinou jsou to ženy poměrně mladé nebo takového středního věku. Jsou vdavě chtivé, nemají nikoho a většinou nemají moc blízkou rodinu kolem sebe. Což samozřejmě nikdo na první pohled nemůže vědět, ale později, když se zjistilo, jaké ženy docházely do Bélova domu, tak to byly právě tento druh žen. Přicházíme k předmětům, které jsou v této kauze velmi důležité. Možná trošku nechutné, ale důležité. A to jsou velké kovové barely. Béla Kiss totiž těsně před vypuknutím první světové války začal sbírat velké kovové barely, které naplňoval, podle jeho slov, benzínem, aby si uchoval zásoby v případě vypuknutí první světové války. Tuto informaci víme na základě rozhovoru s místním strážmistrem, kterého to překvapilo, že si tam byla tahá ty sudy a tak se ho na to právě zeptal. A tohle byla odpověď. Opět, v tuto chvíli to nikomu nepřišlo zvláštní, opravdu to v Evropě v tu dobu dost vřelo a tak lidi si zásoby dělali, takže proč ne? I samotný Béla Kiss po vypuknutí první světové války v roce 1914 narukoval a šel do války. Dům, který měl pronajatý, zanechal v péči právě jeho hospodyní paní Jakubecové. Ta dostala jeden zvláštní požadavek, že vzadu za tím domem je místnost, kterou má paní Jakubecová zakázáno navštěvovat. Je zamčená, má to být údajně Kissova pracovna a tam prostě nemá vůbec chodit. Možná by se nikdo nic pořádně nedozvěděl, kdyby nedošlo v roce 1915 k incidentu. A zprávy z fronty vyprávěly o tom, že Béla Kiss byl údajně zabit. A pronajímatel Kissova domu tedy už nemusel udržovat jeho majetek, takže se rozhodl, že ho třeba nachystá pro dalšího možného nájemce a tak začal víceméně vyklízet Kissovy věci z domu. Během této prohlídky tak narazil také na 7 velkých kovových sudů, které mu přišly zvláštní. Byly poměrně těžké, bylo vidět nebo cítit, že jsou plné tekutiny. Pronajímata z nějakého důvodu zavolal na místní policii. Já jsem přemýšlela, čím to mohlo být, protože sám ty sudy neotvíral. To byla teda jedna verze, jeden zdroj. Spíš by mi upřímně dávalo větší smysl, kdyby ten pronajímatel aspoň jeden z těch sudů otevřel a zjistil, co v tom sudu je a následně poté zavolal policii. Takže ačkoliv tady se trošičku rozcházejí některé zdroje, tak myslím si, že se můžeme držet té celkem logické linky. Tedy předstírejme, že pronajímatel otevřel jeden z těch sudů a s hrůzou zjistil, že v tomto sudu je velmi dobře zachovalé mrtvé ženské lidské tělo, které je naložené do alkoholu nebo do metanolu. Což předpokládám ho velmi šokovalo a pak by dávalo smysl, proč by zavolal na tu policii. Jedna z dalších variant byla, že tou dobou procházeli městem vojáci a zháněli samozřejmě benzín, protože to byla jedna z těch nejdůležitějších surovin pro ně. Místní strážník si vzpomněl na ten rozhovor s Bélou Kissem, kdy mu říkal, že má právě u domu těch 7 sudů, které by měly být údajně plné benzínu a zavedl vojáky k těm sudům. To je taky možná varianta, kterou jsem našla a vzhledem k tomu, že se to stalo v roce 1915, v případě 1916, nedokážu úplně oddělit realitu od fikce, takže můžeme pracovat s těmito dvěma možnostmi. Tak jako tak, to skončilo stejně. Policie otevřela všech 7 sudů a nalezla ve všech 7 sudech ženská těla, respektive v 6 sudech bylo ženské tělo, v jednom sudu bylo mužské tělo. Všechna těla byla naložena do alkoholu nebo metanolu
A všechna těla měla kolem krku pozůstatky, ať už tedy pozůstatky přímo provazu, či při pitvě se poté prokázalo už, že všechny ženy i ten muž byli uškrcení a poté naložení do těch sudů. Jedna z obětí byla identifikována jako manželka Mária a ten jeden jediný muž, který byl nalezen, byl právě její milenec. Ostatní ženy byly zatím neidentifikované, ale netrvalo úplně moc dlouho, kdy si policie dokázala postupem času identifikovat ty potenciální oběti. Protože samozřejmě začalo vyšetřování, policie nejenže odvezla těch 7 těl na pitevnu, ale také začaly prohledávat celý dům a celý pozemek kolem toho domu. Zde se opět zdroje lehce rozcházejí, ale minimální počet nalezených dalších obětí, protože bohužel těch 7 nebylo konečné číslo, se nejčastěji uvádí 24. To znamená, že na těch pozemcích a v tom domě tak našli ještě dalších 17 sudů. V některých zdrojích sudů, v některých zdrojích už pohřbených těl, věřila bych spíše těm sudům, protože bylo uvedeno, že všechna ta těla byla úplně stejným způsobem zakonzervována, jakoby naložena do toho alkoholu. Takže celkově 24 těl, z toho 23 žen a jeden muž, ten milenec manželky. Samozřejmě, že policie začala také vyslýchat hospodyni, paní Jakubcovou, a ptala se jí na její nějaké zapojení tady do toho celého hrůzného činu. Paní Jakubcová přísahala, že netušila o žádných vraždách, netušila o tom, že v těch sudech je něco tak hrůzného, neměla vůbec ponětí o tom, co její zaměstnavatel vyvádí. Přiznala se jim tedy, že viděla poměrně dost velké množství žen, které chodily k němu domů, ale nikdy nebyla svědkem žádné vraždy nebo neslyšela nic, co by jí mohlo vést k tomu, že by se tam děly nějaké hrozné činy. Během prohlídky domu a pozemku tak paní Jakubcová byla donucena, aby otevřela právě ty zamčené dveře do Bélovy pracovny, kde to měla zakázané. Řekla to i policistům, že v životě v té místnosti nebyla, protože dostala nakázáno, že tam prostě chodit nesmí. Otevřeli tu pracovnu a našli poměrně úhlednou místnost plnou různých knih, různých spisů, dopisů, stůl pracovní, kde bylo spousta informací, je spousta právě dopisů, pěkně a úhledně kategorizovaných, popsaných, takže to trošičku ulehčilo práci policií. Na policích a v těch knihovnách byla spousta knih o různých vraždách. Co zaujalo policii hodně, byl fakt, že spousta těch knih byla na téma jedů a na téma škrcení. Což vedlo policii k tomu, že Béla si dělal trošičku, jak se říká, research předtím, než začal vraždit svoje oběti, aby věděl, co má dělat. Možná, ale vzhledem k tomu, že byl takový od přírody zvídavý, tak mě nepřekvapuje, že měl spoustu knížek, ze kterých se víceméně učil sám nebo si četl pro svou zábavu. Důležitý byl ten psací stůl, protože v tom psacím stole tak našli policisté korespondenci s minimálně 174 ženami, kterou Bélaky zvedl. Dělalo to něco přes 500 dopisů, ale byly pěkně a úhledně kategorizovány, což, jak jsem říkala, policii ulehčilo práci. Nicméně to množství je teda mimochodem dost velké. A ty nejstarší dopisy byly z roku 1903, což je mimochodem ještě předtím, než ho měla údajně jeho manželka podvádět s tím umělcem, což si někteří odborníci myslí, že mohlo být jakoby spouštěčem těchto vražd. Takže není potvrzené, zdali ty korespondence s těmi ženami už v tom roce 1903 vedly ke smrti těch žen. Nicméně je potvrzeno, že ty korespondence už Bélaky měl mnohem dříve, než mu tedy v roce 1912 jeho žena údajně utekla. Díky tomu, že si Bélaky zvedl tak pěkně tu celou kartotéku svých dopisů, kde žádal ženy o ruku, kde mu mimochodem některé ženy odkázaly majetek a peníze. Měl i fotoalbum minimálně 74 žen, což si myslím, že mohlo hodně pomoci s identifikací potom těch obětí, protože některé z těch žen bohužel byly nalezeny na pozemku toho domu. A policie tady začala na základě všech těchto sebraných důkazů sestavovat časovou osu, motiv a hlavně
vyhlásila pátrání po Bélu Kisovi. I přesto, že se ty zprávy z fronty dostaly do města s tím, že Béla je mrtvý, velice rychle se zjistilo, že to nebude asi tak úplně jednoduché a nedivím se, v té době ta korespondence nebyla asi úplně moc jednoduchá, rychlá jako dnes. Stejně tak jméno Béla Kis bylo údajně velmi časté, takže velmi často docházelo k záměnám. Když trošičku zapomeneme na chvíli na ty hrůzy války a to, že se Kis z největší pravděpodobností někde ztratil, vrátím se k tomu, jak policie dala dohromady potenciální modus operandi. Jak jsem už zmínila, Béla Kis si do místních novin dával inzeráty, kdy inzeroval, že by si rád našel ženu. To zaujalo spoustu žen většinou kolem středního věku a ten se z nich vybíral z jejich odpovědí a vybíral si záměrně takové, které za A měly určitý majetek a za B neměly příbuzné v blízkém okolí. Takže bude trvat delší dobu, než je někdo bude postrádat. Začal si s nimi dopisovat, začal se jim víceméně dvořit. V některých případech tedy byl dokonce schopen z nich vytáhnout i ten majetek s tím, že ho na něj přepsali. Následně tu ženu pozval k němu domů. A v zásadě kdykoliv ta žena přišla k němu domů, tak si víceméně spečetila svůj osud, protože už nikdy odsud neodešla. Vzhledem k tomu, co bylo zjištěno i při pitvách, Béla Kis tu ženu uškrtil, poté její tělo nacpal do kovového sudu, který byl naplněný alkoholem, zapečetil ho nebo ho zavřel a víceméně si takhle naloženou mrtvolu nechal doma nebo někde na pozemku svého domu. Proč to dělal? Protože to je asi otázka, která napadne každého. Myslím si, že jeho největší motiv byl ten, že měl pocit, že takto to bude nejistější, že tu ženu nikdo nenajde. Vzhledem k tomu, že ji zaškrtil a nezastřelil ji, tak ani nikde nebyly stopy krve. A vzhledem k tomu, že byly tedy potom zavřené v tom sudu a byly víceméně naložené, ani nikde, teď to bude trošku grafické, nehnily, neprotíkaly a tak podobně, protože byly prostě zakonzervované. A když měl to štěstí z jeho pohledu a opravdu ty příbuzní se neozvali a nepostrádali tu ženu, tak ani nepřišlo na to, že on byl vlastně poslední, se kterým ta žena jako taková mluvila a koho vlastně fyzicky navštívila. V některých případech dokonce ty ženy i, nevím jestli přinutil, nebo spíš obalamutil, aby napsali dopis zpátky svým příbuzným, že se například stěhují do Ameriky, nebo že se stěhují prostě někam jinam, aby případně ty příbuzné ošálil a nešli hledat právě k němu domů. Navíc nepoužíval svoje pravé jméno. V mnoha případech, podle té korespondence, kterou potom policie pročítala, se vydával za jistého muže s příjmením Hoffman. Zajímavé také bylo, že policie našla i minimálně dva staré soudní záznamy, kdy dvě ženy žalovaly Bélu Kise za to, že z nich vymámil peníze. Právě, že se snažil je obalamutit s tím, že si je vezme, oni mu poslali peníze a on už peníze vlastně nikdy nevrátil a ani si je nikdy nevzal. Bohužel v obou případech tyto ženy najednou záhadně zmizely a soudní řízení bylo v zásadě zamítnuto, takže z toho nic nebylo, ale záznamy jako takové tak zůstaly, takže policie byla schopná se dostat zpátky vlastně k těmto dvou ženám jako dalším potenciálním obětem. A možná vás napadla jedna finální otázka, proč upír? A tady to není tak úplně na 100% potvrzené, bych upřímně řekla, ale vzhledem k tomu, když při pitvách byla ta těla ohledána, bylo nejenom zjištěno, že tedy byla uškrcena ta žena, ale v tom těle se ani nenašla krev. A právě na základě tohodle, tak vyvstala taková domněnka, že teoreticky Béla Kis mohl nějakým způsobem tu krev se svých obětí dostat ven. Přímě nevím jak, když je nezastřelil ani je neřízl. A v té kombinaci s tím, že měl zálibu v okultismu a v těchto těch věcech, tak lidé si začali šuškat, že možná právě provozoval vampirismus. Říkám, nemá to úplně moc fyzické důkazy ani podklady, je to spíše taková domněnka a řekla bych, že se z toho spíše stala taková místní pověst, než že by to opravdu stalo na nějakých pravých základech.
Vraťme se k našemu pachateli. Policie po něm velmi rychle vyhlásila pátrání a šéf-detektiv Karolin Nagy se snažil všemi možnými prostředky získat tohoto pachatele a zadržet ho. Jak jsem uvedla, původně se dostala z fronty zpráva o tom, že Béla Kiss zemřel právě v bojích. Nicméně 4. října v roce 1916 šéf-detektiv Nagy dostal informaci o tom, že se možná Béla Kiss právě zotavuje v srbské vojenské nemocnici. Že tam prostě mají vojáka, který se jmenuje údajně Béla Kiss. Nagy na nic nečekal, rychle se zbalil a odjeli právě do té vojenské nemocnice, aby si prohlédli a samozřejmě zadrželi Bélu Kisse. Bohužel, když dorazili na místo, zjistili, že voják, který tam leží, nejen, že za prvé je bohužel už po smrti, ale za druhé neodpovídá popisu Bély Kisse, takže to nebyl doopravdický Béla Kiss. A s největší pravděpodobností buď teda došlo k záměně právě těch osob na základní jména, co jsem říkala, Béla Kiss v té době byl poměrně dost časté jméno, anebo to Béla Kiss udělal schválně a nastrčil toto tělo mrtvého vojáka místo sebe a uprchl. A tak, jako jsme se o tom bavili minule se Silvestrem Matuškou, Béla Kiss a jeho osud je velmi, velmi podobný. Bude to hlavně tím, tou dobou. Ale i přesto, že byl údajně Béla Kiss několikrát spatřen v rozmezí minimálně dalších 10 let, s jistotou nemůžeme úplně na 100% říct, zdali opravdu nezemřel někde během první světové války, nebo jestli se mu podařilo zmást úřady a policii a byl schopen někde v ústraní pod cizím jménem dožít. Jako tak policie nebyla schopna zadržet Bély Kisse, takže nikdy nestanul před soudem, aby si zodpovídal za ty hrůzné činy, které udělal 23 ženám a jednomu muži. Ale abych dokončila tak jako u Silvestra Matušky ta údajná spatření Bély Kisse v průběhu let. Jak jsem už zmínila v několika dopisech ženám, tak se představoval jako jistý pan Hoffman. Například v roce 1920 jistý francouzský legionář cizinecké legie tak popisoval dalšího legionáře jménem Hoffman, který s ním mluvil a měl se údajně pyšnit a chvástat tím, jak umí dobře používat garotu. Než se ovšem maďarská policie mohla dostat k tomuto jistému Hoffmanovi, aby ho zkontrolovala, zdali se opravdu jedná o Bély Kisse, tak tento Hoffman dezertoval z armády a zmizel. Jiná údajná, nechci říct úplně fáma, ale domněnka byla taková, že Béla Kiss zemřel na žlutou zimnici v Turecku, nebo že byl za krádež uvězněn v Rumunsku, ale ani jedna z těchto teorií se nikdy fyzicky nepotvrdila. Jedno z těch zajímavějších pozorování a mimochodem jedno z posledních mělo k tomu dojít v New Yorku v roce 1932, kdy údajně známý americký detektiv, který byl známý svojí fotografickou pamětí. Tento detektiv z oddělení vražd jménem Henry Oswald údajně viděl Kisse, jak vystupuje z metra na Times Square. Také měl údajně v té době ve městě fungovat jako domovník jistého obytného domu, ale opět, když policie se snažila tohoto domovníka nalézt, tak ten zmizel a nikde nebyl k nalezení, takže to znovu to k ničemu nevedlo. A tohle bylo údajně poslední pozorování Bély Kisse, pokud to byl Béla Kiss. A pokud se mu opravdu podařilo utéct a zmizet, pokud tady nezemřel během první světové války či po ní, tak vlastně nikdy správně nepikal za to, co udělal tím ženám a tomu jednomu muži. Takže tohle byl osud Bély Kisse, maďarského sériového vraha. Mimochodem jednoho z těch známějších. Byť je to hodně starý případ, kam narodil se v roce 1877, vraždil někde mezi léty teoreticky 1903 až 1914, než začala první světová válka. Je to takové trošku smutné a frustrující, když policie není schopna zadržet pachatele, zvláště když je to takhle v případě, že možná někam utekl. Pokud tedy ten vrah víme, že zemřel, tak je to přece jenom pro tu policii, pro ty pozůstalé možná trošku lepší. Když takhle prostě zmizí, tak se vlastně ta rodina nikdy nedozví, proč. A hlavně ani nebude mít možnost, i když jasně, že to nevrátí život té oběti, ale aspoň má ta rodina trošičku pocit toho
uzavření a ukončení, když ten pachatel stojí před soudem a píká za svoje činy. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. A pokud ještě nejste pravidelnými odběrateli, chcete podpořit můj kanál a mé podcasty, budu moc ráda, když se stanete pravidelným odběratelem. Stačí kliknout na tlačítko odebírat, které je hnedka pod videem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!